videa na Hubox Strike, myslím, že teďka už se mi to povede, tak zkusím tady nějaký moc, najít zatím deathmatch a teď si tady dáme nějaký fight. A ještě doufám, že se mi povede, že jestli se mi nepovede, to bude opravdu naště. Strike mi blokka. Kamo, my jsme dali do vás až ten výher. Ten server je zároveň, takže vám si můžeme jít. Já jsem se přihlasil na to tady. Která je do magnumka, jako. A modrý. Hraně jsem bych nechtěl, jako. No, protože jsem hrozný, že jsem nechtěl být hraně, jo. A prostě jsem nechtěl být hraně. Takže ne, hraně už v životě nebudu. Od té doby, že jsem prohrál 0 bez 100. Jenom prohrál 0 100, a pak jsem bych tady nechtěl mít. Takže s vámi budu battle hrát pozadí. Takže myslím, že není ta moc na hlas, že já se slyšel. To je dobrá hlavu. Tak já se smím, protože podle mě nejsem slyšet. Můžeme jít? Dobrý. To budu slyšet 100%, já nemyslím, že jdem. Pojďme se mi to seká. To se seká. Nevím, že to sice nebude vidět, ale to bude seká. Já jsem tak magnum, že to přijde na duši. Já jsem poprvé. Zdechni zmrde. Kdo jinak zná moje jméno z hry, tak můžete říct. Ještě do dokumentu. Ještě si můžete nějaký dokument. Můžete vyhrát. Ha, záda přizovat, záda, mrdá. Doufám, že dám hru. Já mám takový jeden kill.
prostě. Tak pro vody, protože jsem s panem Rabel. A ve vodě se mi ale líbí, protože tam je modrý. Hej, ale červený tam jsou tady v té vodě, jsou mega moc vidět, jako. Já mám žádný šampi, vole. Tak ale tohle už tam nezvládnu, ty vole. Tak mám tady po mně navíc. Kolik bylo, vole, to mě nezajímá hrozně. Jako zatím vedem, kolik mám krvím ve vodě, jako. Než proto, že si mě ve vodě nikdo nevšimá. Jeden damage. Jestli tenhle meč vyhrajeme, tak otevřeme dvě case. Jestli tenhle meč prohrajeme, tak otevřeme jenom jednu. No, a jak hlasujte, jestli nás budou natáčet všechny case. Ale jenom friček, já nebudu šetřit tisíc. Tak já na to nebudu šetřit, já na to nemám nervy, že mě nechce šetřit tisíc. Jsou na to asi měsíc, když to hraje trošku. Tak já na to šetřit tisíc, na to musíte dát nějakou 5 mečů a musíte být nejlepší. Jo, jinak jsem to někdo nerovný. Já jsem uhejdu jenom takovou vám napojím. A jsem teďka poslední. A jsem poslední. To, tady jsem měl Alex Osbor. Lám vám tak. Díky mému mailu to vyhráváme. A díky mému mailu to vyhráváme. Aha. To jsem nevěděl. Jinak já si zkusím stáhnout Skype a nějakým se domluvím a on bude jako vyhrát se mnou. Teď jsem jde 2 kily za sebou, to bylo dobrý. Je poraněný mám, zkusím dělat ten hit. Musím dál hit. Takže já se tady dám kudně ještě tyhle bitvu za červený. No vlastně ne. Já jsem slíbil, že už nebudu dát betly. Takže já se odnapřuji úplně.